strana 5, opakování, vzájemná poloha bodu a přímky. No a budeme pokračovat druhým chytrým rámečkem a podíváme se i hned na video. Tereska mi něco řekne o vzájemné poloze bodu a přímky. Tak, už jsem na to zvědav. Co pak se tady objeví? Pokud bod A leží na přímce N, značíme A, a tato značka se čte leží, je elementem přímky N. A leží na přímce N. Jak to bude vypadat v praxi? Narýsované přímka N bod A leží na přímce N a značíme to takto pokud bod A neleží na přímce N, značíme A a tamto značka je přeškrtnutá, jakože neplatí. Čili A neleží na přímce N. A jak to bude vypadat? Přímku N máme narýsovanou, no a bod A prostě je někde mimo. Neleží na přímce N. No a tady máme oba dva případy. A leží na přímce N já to ještě jednou napíšu a a takhle píšeme tu značku, která znamená, že bod A leží na přímce N a tady bod A neleží. Takže ta značka neplatí. A neleží na přímce N. Takže co jsem se naučil? Naučil jsem se číst tuto značku, tento symbol jako leží, neleží a dovedu zapsat bod A leží na přímce n a dovedu zapsat A bod A neleží na přímce n